Obchodní značka Koloc Oil vznikla v roce 1990. Od roku 1993 jsou pod touto značkou provozovány čerpací stanice. Ty jsou v současné době 4. V Kladně, ve Varnsdorfu, v Líšnici u dálnice D4 a v Kařezu, kde má Koloc Oil také své sídlo. Čerpací stanice Koloc jsou skutečnými opěrnými body pro auta i motoristy. Vždy zde natankujete velmi kvalitní pohonné hmoty. Jejich jakost je průběžně kontrolována a pravidelně jsou odebírány kontrolní vzorky. Kromě běžných pohonných hmot zde natankujete také prémiová paliva Natural 95 Premium a Diesel Plus s aditivy, která snižují spotřebu, zvyšují výkon motoru, stabilizují palivo a udržují palivový systém v čistotě. Nejen čistota palivové soustavy je důležitá. V čistotě je třeba udržovat celý vůz. Šetrná myčka s vysoce účinnými čistícími prostředky obnoví lesk vašeho vozu. Na silné znečištění můžete použít ruční tlakové mytí. Samozřejmostí je také možnost odstranit nečistoty z interiéru vozu a dohustit pneumatiky. Na čerpacích stanicích vždy pohodlně zaparkujete i s nákladním autem. V Kařezu je k dispozici dokonce parkoviště pro 40 kamionů. Řidiči pak mohou využít zázemí čerpacích stanic, toalety, dobíjení mýtného, telefon, fax a také připojení k internetu. Další nezbytnosti, jako jsou oleje, provozní náplně a autopříslušenství, je možné pořídit v obchodě. Na čerpacích stanicích Koloc Oil můžete využít všech terminálových služeb společnosti Saska. Můžete dobíjet mobilní telefony, provádět hotovostní platby a samozřejmě sázet. Prodejně jsou ale motoristům k dispozici především prvotřídní čerstvé potraviny, jídla a nápoje. Vybírat můžete z mnoha druhů teplých nebo chlazených nápojů.
A pokud spěcháte, přijde vám vhod rychlé občerstvení v podobě plněných baget a sendvičů. Na čerpacích stanicích Koloc Oil pohodlně strávíte přestávku a naberete novou energii k další cestě. Koloc Oil. Rest time.